Bude to marný pokus, ale zkusím to vzít trochu seriózně, jo? Dneska je tak hnusně, že dokonce ani nechci opravovat auto, nechci ani dělat béru trávníčka, zbytečný, stejně chči je, takže mi nezbývá, než dělat osvětu na YouTube. Dneska vám ukážu chytrou domácnost, nebo domácí automatizaci, jakou jste vážně ještě neviděli. Taky mi přišly nové hračky do mého systému, investoval jsem celých 1000 korun na zlepšení efektivity a blablabla. Takže to vám ukážu na konci, budu mít ten unboxing, abych byl in. Hele. Tak abychom se dostali k tématu, jo. Já jsem vzal starý komponenty, který se před nějakou dobou a možná ještě i dneska používaly na inteligentní řízení budov. Ale nebyla to jako úplně myšlený na domácí automatizaci, ale bylo to myšlený na centrální řízení třeba hotelových pokojů nebo velkých supermarketů, protože tam se taky musí samozřejmě topit, větrat a tak dále. A nikdo nebude běhat po supermarketu a otvírat okna, že jo. Ten systém, který já jsem na to použil, se dneska možná už neprodává. Každopádně je to PLCčko, programovatelný automat. A jsou tu dvě možnosti. Buď to je ten automat v malinký krabičce na dynliště, je to jakoby samostatné zařízení, a nebo existuje i verze, a tu mám právě já, že ten řídící program, včetně těch definic, té logiky a všeho, tak je nahraný v počítači. Takže si to můžete představit jako takový malý mozeček, ve kterém se definuje logika, jako co to má dělat, když přijde signál tady odsaď, cepni tohle, řeknu, když je v boileru málo teplá voda, cepni natápění boileru. Nebo když je noc, rozsvít světlo na chodbě. Takovýhle věci se v tom nadefinujou. A teďka něco to musí udělat. A tenhle ten systém je decentralizovaný, to znamená, že já to nemám udělaný tak, že bych měl ten mozeček a vedle něj nějaký ručičky, nožičky, který mě ovládají všechno, co je kolem. To bych se z toho tady v tom baráku zbláznil, stejně jako by se z toho každý zbláznil, kdyby se to pokusil udělat třeba v obchoďáku, protože by do toho jednoho místa vedlo spoustu drátů. A ten decentralizovaný systém je udělaný tak, že je tam teda nějaký tenhle mozeček a od toho mozečku vedou dlouhý dráty a ty dlouhý dráty vedou k těm jednotlivým koncovým zařízením, na kterých je něco napojený. Ta komunikace mezi tím počítačem a těma modulama je po sériovém rozhraní. To je takovej ten port divnej, 9-pinovej, co se dřív používal na myš, dneska už se to nepoužívá. A jak k tomu mám připojený převodník na průmyslový rozhraní RS485. Býval to jako v podstatě průmyslový standard komunikace na nějaký takový střední vzdálenosti, třeba i stovky metrů. Ten protokol se jmenuje Modbus RTU. A ten počítač díky tomu, že je v něm to procesní jádro toho PLCčka, tak je schopný s několika různýma modulama tohoto typu komunikovat. On umí i další komunikační protokoly. Má třeba komunikační protokol ADAM, to se taky jako dřív používalo docela dost, ale taky se na to dají sehnat vstupně výstupní moduly. Každý ten vstupně výstupní modul má několik vstupů, několik výstupů, některý ty vstupy měří napětí, některý ty vstupy měří teplotu. A podle toho, co já potřebuju, tak k tomu prostě připojím nějaký snímače, nebo tím tak nějak přímo, nepřímo měřím napětí, třeba na baterkách. A pak tam mám nějaký prostě výstupy, třeba relé, který mi jako něco sepne. Já mám teďka ty moduly dva. Jeden mi obsluhuje střídač, druhý mi obsluhuje boiler. Mohl bych to teoreticky mít na jednom modulu, skoro bych se tam jako vešel se vstupama s výstupama, jenže to bych musel mít ten střídač a ten boiler ve stejné místnosti, což já nemám. Já mám střídač v garáži a boiler mám v kotelně. Já jsem do kotelny nechtěl dávat baterky, protože je tam taky plynový kotel a to se mi jako moc nelíbí. Jo. Takže jsem to dal takhle odděleně. To znamená, že mám dva moduly a mám to propojený jenom tou komunikací. Od toho počítače vedou dráty k oběma těm modulům. Takže ten systém je udělaný tak, abych tahal co nejméně drátů z jedné místnosti do druhé po baráku, ale v podstatě jsem po baráku natáhl jenom tu komunikaci, natáhl jsem po baráku těch 24 V, abych mohl napájet ten počítač, abych mohl napájet moduly.
A všechno je to napájení z těch baterek, které jsou u toho střídače. Takže to běží, i když je vypnutá elektrika, stejně jako ty světla, který k tomu mám připojení, který teda umějí měnit barvu podle toho, jestli je den nebo noc. Jo. To je v podstatě jediná funkce chytrý domácnosti, kterou tady mám. Mohl bych to rozšířit. Třeba i klimatizace, kterou tady mám, tak to umí taky. Jo. Sice jsem to k ní nepřipojil, ale teoreticky bych mohl. Nebo můžete mít krabičku, která má zase spoustu výstupů a můžete si s tím řídit. No, když to řeknu, klidně jako světla prostě v každé místnosti. Ale znamená to samozřejmě natáhat dráty. Jo. Dneska se to dělá spíš bezdrátově, ale já nějak toho nejsem fanda a navíc prostě tohle mi tu leží, tak to použiju. Jo. No a já, když jsem tohle naprogramoval, že jo, teď vám tady z toho ukazuju ty grafy a kde si, co si, a mě jako strašně štvalo, že prostě já přijdu domů a teďka si říkám, kolik máme kilowatt hodin, jo, a nebo jakou máme teplotu v boileru, a nebo co dneska jako ty soláry udělali. Každou chvíli přijdeš, teďka koukáš do počítače, jo, na display, že jo, a teďka co tam je. No a už mě to jako trošku štvalo. Takže jsem to udělal tak, že jsem ten počítač vzal, udělal jsem díru do zdi. Naštěstí tady mám teda sádro kartonový zdi, jo, takže to šlo docela snadno. Ta díra do stropu byla horší. A ten počítač jsem namontoval na chodbu, hned prostě za dveře, takže přijdu domů, takhle ťuknu na display. A ono mi to tam profesionální vizualizací ukáže všechno, co se jako dělo. Můžu si to přepnout na grafy, podívat, co se dělo přes den. Neříkám, že to musí takhle dělat každý. Já jenom popisuju, jak jsem to udělal já. Možná to někoho zaujme, možná to někoho inspiruje, možná si někdo řekne, no ten to dělá blbě, já bych to dělal jinak. Tak jestli vám to přijde, že to dělám blbě, jak to napište do komentářů. A jestli vám to přijde, že to dělám dobře, tak to tam napište taky. Můžeme si o tom pokecat. No. A teďka teda ta důležitá věc, jo. Dělám unboxing, jo. Jste ještě neviděli, hele, jo. Tadle věc stála 1000 korun. Hele, to je profesionální balení jako prase, ne? A umí řídit až do 15 ampér příkon boileru. Takže já si tohle z toho, hele, pěkná krabička, ne? Tohle bylo nejlevnější, co jsem sehnal. Docela se mi to zamlouvá, jak je to udělaný. Dá se to řídit různýma napětíma, dá se to řídit proudem, dá se to řídit výstupem PWM, takže když tohleto budeš chtít připojit, tak to můžeš řídit PLCčkem, můžeš to řídit Arduinem a možná by to šlo řídit i tím počítačem přímo přes nějaký jednoduchý výstup. A tam potom si člověk může říct, jaký výkon má mít ten boiler zrovna teď. Já můžu dynamicky podle toho, jak zrovna mě fungují soláry, tak můžu dynamicky měnit příkon toho boileru na střídavý straně. Já se tohle z toho chystám připojit. Je to samozřejmě Čína, jo. V Evropě by vám to za 1000 nevyrobili. To je bohužel prostě pravda. Já se chystám to připojit a teďka jednu větev toho boileru mám topenou stejnosměrně a druhou větev chci mít právě připojenou střídavě. Ta střídavá větev má tu nevýhodu, že na to, aby ty střídače fungovaly, tak ty panely musí mít nějaký výkon. A já vlastně nevím, jaký ten výkon bude, ale až to celý propojím, tak budu schopný porovnat, jestli ten řetězec, panely, MPPT měnič, baterky, střídač, regulátor příkonu je víc nebo míň účinný než ten jednoduchý systém, který tam taky mám, to znamená panely, jednoduchý VMP regulátor a rovnou do boileru. Asi to bude docela zajímavý srovnání. Myslím si, že v blbým počasí na tom líp bude ten přímý systém, a v dobrým počasí na tom pravděpodobně bude líp tohle. Ale zajímá mě vokolik. Takže až to připojím a budu z toho mít nějaký výsledky, tak samozřejmě o tom taky udělám nějaký video. No, máme se na co těšit.